Tak máme tady balíček kartiček z Fortuna ligy, které budu teď otvírat. Tak první kartičku, to mám tady Honzu Hanuše z Jablonce, kterýho si pamatuju z Jihlavy a musím říct, že výborný golman a super kluk a profík, kterým jsem vlastně odehrál 1,5 sezóny nebo 2 sezóny a hlavně důležitý kluk nebo do té kabiny a hlavně fakt výborný golman a myslím, že v té hlavě hodně pomohl a pomáhá i teď v tom Jablonci. Druhou kartičku mám tady Vaška Svobodu s Příbrami. Osobně se neznáme, nebo neznám, poznal jsem až teď tuhle sezónu, kdy vlastně jsme proti sobě hráli. Myslím, že pravý obránce, abych nekecal, a myslím si, že hodně nepříjemný dokáže být a hodně běhavý. Pak tady máme Jardu Svozila, to je můj spoluhráč, typický kluk z Hané, výborný kluk do kabiny, výborný stoper s výbornou technikou. Další je tady Michal Faško. S tím se setkal teď taky tuhle sezónu. Myslím si, že prvně jsme hráli vlastně v Liberci a nepříjemný záložník. Pak tady máme Tomáše Zajíce, spoluhráč, útočník, který vlastně přišel ze Slovácka, který umí dávat góly a doufám, že to ještě teď bude potvrzovat další sezóny v Baníku. A poslední kartičkou je Miroslav Káčer z Plzně. Myslím si, že velmi dobrý záložník, já už jsem ho dokázal poznat v Žilině. Nebo když jsme hráli nějaký přáteláky proti sobě a má obrovskou kvalitu a teď to jenom dokazuje v Plzni. Za krále balíčku bych asi zvolil Jardu Svozila. Myslím, že mu ta koruna by mu slušela na té palici jeho. Ale ne, myslím, že výborný, jak jsem říkal předtím, výborný stoper a myslím, že do toho týmu by se úplně hodil, takže bych mu dal jakoby kapitánskou pásku. A hlavně to mám tak dobře složený, že tady mám vlastně golmana, dva obránce, dva záložníky a jednoho útočníka, takže myslím, že to je ideální na složení do další jedenáctky a myslím, že to je velmi dobrý výběr z České ligy. Zapoj se i ty do sbírání kartiček z Fortuna ligy druhá série.